Nedávno jsem na svůj YouTube dával do komunity příspěvek, kde jsem se vás ptal, na jaké téma bych měl natočit další video. Projížděl jsem se teda ty odpovědi a ty komentáře a narazil jsem na celkem zajímavý komentář od tohletoho typka, kde vlastně zmiňuje flow state a já sám se přiznám, že jsem o tomhle ještě nikdy neslyšel, tak jsem si řekl, že mu teda napíšu a budu se snažit zjistit něco více. Ten typek mi to teda celkem dost podrobně rozepsal a já jsem si teda řekl, že by teda nebylo vůbec špatné na tohle natočit video. Takže já jsem si řekl, že teda z toho vezmu nějaké informace, ještě jsem teda dohledal něco na internetu a snažil jsem se teda udělat o tom nějaké videjko, protože hodně lidí mi psalo, jak mám zvládat stres, jak mám zvládat nervozitu ve Fortniteu, když třeba hraju nějaké turnamenty nebo tak. A myslím si, že právě tohle téma je na tohle to vlastně jako dělané, že to hodně na sebe navazuje. Takže jsem si řekl, že by to mohlo někomu pomoct, popřípadě se zase někdo dozví něco nového. Jak jsem teda říkal, tak větší podíl na tomhle videu, co se týče informací, má týpek, kterého jsem teda zmiňoval na začátku, protože právě on mi napsal do tohohle videa veškeré informace. Já teda doufám, že se ti tohle video bude líbit, že ti třeba i nějak pomůže a nebo popřípadě, že se dozvíš něco nového. Díky moc, že si na tohle video kliknul, no a my můžeme jít na to. Ještě než se vrhneme k hlavnímu tématu, tak co kdybychom pro tohle video dali třeba 1500 lajků? Pokud bychom to dali, tak by to bylo epic. Stres a nervozita a celkové napětí je něco, co tě doprovází nejenom ve Fortniteu, ale i v jiných kompetitivních hrách. Ať už je to CSko, ať už je to třeba Overwatch, nebo ať už je to třeba ten Fortnite. Zkrátka je to naprosto přirozená věc. Nicméně, jak jsem koukal do komentářů, tak hodně mých diváků a hráčů se chce dostat dál, no nemůže, protože právě ten stres je v tomhle tom blokuje. Jak teda stres ovládnout a odpíchnout se od nějakého bodu a začít se nějakým způsobem zlepšovat a posouvat dál? Právě v tenhle moment tady přichází flow state. Jedná se vlastně o psychický stav, kdy tělo a mysli jsou perfektně spojené a koordinace rukou a mysli je na dobré úrovni, tím pádem hráč dokáže dosáhnout větších herních výsledků. Máš mi menší nervozitu, stres ti tolik neovládá a celkově se na tu hru dokážeš lépe soustředit. No a v důsledku toho jsi i více konzistentní. Zkus si třeba představit hráče jako třeba Mongrel nebo Mr. Savage, kdyby hráli bez flow stateu. Pravděpodobně by nebyli tam, kde teďka jsou a pravděpodobně by asi nebyli mezi top hráči. No okej teda, ale jak se můžu teda do té fáze flow state dostat? Je tady celkem 5 hlavních aspektů, které tohleto ovlivňují. Za prvé je to teda tvé okolí, kde vlastně hraješ. Za druhé pravidelné rutiny. Za třetí stanovit si jasný cíl, co chceš dokázat a toho se držet. Za čtvrté mít trošičku sebevědomí a věřit si. No a za páté hike skill level. Pokud hraješ kompetitivně a chceš to nějakým způsobem někde dotáhnout, tak se na tu hru musíš soustředit. A to v místnosti, kde je spoustu truchů a rušivých elementů asi nepůjde. Ku příkladu už jenom takové silné světlo tě dokáže z toho focus stavu dost rychle dostat. Právě tohle může být jeden z důvodů, proč někteří hráči podávají lepší herní výsledky večer než přes den. Zkrátka, pokud chceš být elitní solo player, tak je dobré mít prostě klid, vypnout ten moment úplně mysl a soustředit se čistě na tu hru. Pravidelné rutiny. Celkově lidská mysl je zvyklá na pravidelné rutiny. To znamená, že pokud si stanovíš přesný plán od kdy do kdy budeš hrát, kdy si dáš pauzu a tak dále, tak to tomu mozku dává nějakým způsobem sebejistotu. Tohle už jsem teda zmiňoval i v tom prvním videu, které jsem točil na to, jak se vlastně zbavit stresu a tady se to vlastně i potvrdilo, takže opravdu je dobré mít nějakým způsobem ten herní plán, od kdy do kdy budu hrát, udělat si třeba nějaké pauzy, naplánovací pauzy a zbytečně to prostě tu hru nehrotit, když víš, že nemáš chuť tu hru hrát. Stanovit si svůj herní cíl. Ty jako hráč, ať už kompetitivní nebo normální klasicky, si musíš stanovit, co vlastně od toho svého playa očekáváš. U někoho je to třeba klasický win, prostě první místo v placementu. U někoho jsou to třeba earnings, že prostě potřebuju to zhrát tak, abych měl nějaké earnings z té hry. A nebo u někoho je to prostě tak for fun, že si potřebuje dofarmit například pár bodů v arenách. Nicméně je to jeden daný cíl, který si prostě stanovíš a počas hry ho neměníš. Musíš si věřit, nebo musíš být sebevědomý. Právě to, jestli jsi nebo nejsi sebevědomý, hodně ovlivňuje tvůj styl gameplaye. Buď si agresivní, nebo si pasivní hráč. No a poslední, pátý bod je high skill level. Ten týpek, díky kterému vlastně vzniklo tohle video, mi poslal i na ten high skill level graf, takže kde se to vlastně všechno takhle popisuje. Nicméně ten graf je vlastně v angličtině, to znamená, že jsem hledal na internetu graf, který je tomuhle podobný, akorát je v češtině. Každopádně to tady ještě perfektně vysvětlil vlastně ve zprávě, to znamená, že ti, co třeba nerozumí grafům, nebo těm, co třeba tenhle graf nic neříká, tak tady je ještě detailnější vysvětlení. Ve zkratce,
pokud máš velkou výzvu a velký skill, který je adekvátní k té velké výzvě, jsi přesně tam, kde ses chtěl dostat, ve flow stateu. Pokud máš ovšem třeba velkou výzvu a máš malý skill, jsi vlastně v situaci, kdy máš strach a nevěříš si. Pokud máš malou výzvu a malý skill, tak to prostě hraješ jen tak for fun, prostě nezajímá mě, jak dopadnu, nějak dopadnu. Pokud máš ovšem malou výzvu a velký skill, jsi v situaci, kdy tě strach a nervozita a nějaká úzkost nemůže nějakým způsobem ovládnout, protože si věříš a jsi konfidentní. Proto vlastně hodně lidí říká, nejenom o Fortniteu, ale celkově prostě i RL, že si máš dávat menší cíle a potom je postupem času zvětšovat. Abychom teda ale neubíhali od Fortniteu někam prostě dopryč, tak si pojďme uvést pár hráčů jako příklad, kteří vlastně Float State ovládají. Mr. Savage. Určitě si musíš pamatovat to, jak Mr. Savage ukázal jeden ze svých nejlepších playů, když použil Shadow Bombu. Měl ovládnutou konfidenci, neměl strach a jeho cíle byly adekvátní k jeho skillům. Nebo například takový Buga. Když se podíváš rok dozadu, kdy vlastně byl World Cup, tak Buga si udržel Float State po celý čas hry. A to si vem, že seděl za počítačem a IRL se na něho v jeden moment dívalo 100 000 lidí a ještě hrál o prize pool, který taky zrovna nebyl nejmenší. No i přesto si dokázal udržet Float State po celý čas hry. Abychom se tak nějak nebavili furt jen o prohráčích, ale dostali jsme se taky k hráčům, kteří jsou na nějaké úrovni v toho medium skillu, tak sám typek mi tady popsal svoji zkušenost s Hype Knightem. Sám o sobě tvrdil, že medium skill level, to znamená, že hraje na takové té průměrné úrovni, nicméně Hype Knight byl pro něho celkem vysoká výzva. No i přesto se dostal do fáze Float State. No a jenom tak by the way, zkuste si tipnout proč. Dostal se tam proto, protože měl dostatečné sebevědomí. Neboli byl konfidentní. To znamená, že z toho plne jedna velká důležitá věc. Hráč s nízkým sebevědomím, který si nevěří, nebude nikdy dobrý kompetitivní hráč. Můžeš trávit 24/7 v kreativu, můžeš trénovat triple edit, můžeš trénovat retakey, můžeš trénovat aim. Nicméně pokud nebudeš konfidentní a nebudeš sebevědomý, tak to v tom meči zkrátka nebudeš moc použít. No a proč? Protože se zkrátka budeš bát. Pokud se chceš teda dostat a udržet si float state, což je teda nejlepší stav pro kompetitivní hraní a nejenom pro něho, tak nejenom, že je dobré trénovat svůj aim a celkové skilly, ale začít pracovat i na svém sebevědomí. Protože nedostatek konfidence neboli sebevědomí ti rozjíždí stres a úzkost, no a stres a úzkost ti potom dále lokuje a brzdí tvoje skilly, které furt trénuješ v kreativu. Jak jsem říkal na začátku tohle videa, hodně lidí se na tohle téma ptalo, proč se sakra nemůžu zlepšit, když grandím kreativ 24/7, a právě tohleto je ta odpověď. Ono, grandit kreativ je super věc, nicméně nesmíš taky zapomínat na tu psychickou stránku. A to je právě tvoje sebevědomí a celkově odhodlání k té dané hře. Jak jsem zmiňoval na začátku tohle videa, tak s tímhle videem mi z větší části pomohl jeden můj divák, za což mu strašně moc děkuju a patří mu jeden velký dík. Odkaz na jeho kanál a na jeho Instagram vám dám do popisu tohle videa, takže se už je můžete kouknout a popřípadě mu tam hodí nějaký ten follow. Kdyby si i ty měl nějaký nápad, který si myslíš, že je zajímavý a chytlavý, tak ho určitě napiš buď do komentáře tohle videa, nebo do komentáře pod příspěvek, který budu psát do komunity, nebo mi můžeš napsat na můj Instagram. Tohle to je z tohle videa úplně všechno. Pokud se ti tohle video nějakým způsobem líbilo, budu moc rád, když dáš like a odběr, opravdu neskutečně mě tím podpoříš. However, support creator code stále nejde, to znamená, že support creator ještě nemáme. Nicméně, pokud mě chceš teda podpořit, tak jak jsem říkal, odběr a like mi udělá neskutečně velkou radost. Já ti teda děkuji, že jsi na tohle video podíval až do téhle části. Doufám, že se ti líbilo, nebo že ti popřípadě přineslo nějaké nové informace. Díky moc všem za podporu, no a my se uvidíme asi u někoho dalšího videa. Měj se pěkně a zatím čus.